Dobrý den, vítám vás na prohlídce prostorného rodinného domu k rekonstrukci v obci Jináčovice. Pojďme se na něj podívat. Dům se nachází v klidné ulici s výhledem do zeleně. V obci máte k dispozici obchod, restaurace, poštu, školku, víceúčelové sportovní hřiště a třeba taky tenisové kurty. V okolí obce se nachází krásná příroda, jsou zde louky, lesy, spousta místa k procházkám, třeba s takovým krásným psem. Jináčovice leží kousek od brněnské přehrady a můžete si sem dojet třeba i na kole. Věřím, že se vám prohlídka domu líbila. Pro více informací, případně domluvení osobní prohlídky, mě neváhejte kontaktovat. Za realitní kancelář Slane & Partners vám přeju krásný den.